vím, že se to lehce říká, odejděte od toho člověka, zvláště když je to někdo z příbuzenstva, že jo, je to, ne vždy je to lehké, nebo odejít od, z práce, jo, protože mě ten šéf štve. Ne vždy si to můžeme dovolit, ale zkuste sebrat ty svoje síly. Vemte všechno v sobě, co máte, a běžte a udělejte ten krok. Ne vždycky je to lehké, samozřejmě. Hlavně z počátku, když jakoby začneme pracovat s těmi emocemi a chceme je transformovat v sobě, nebo se učíme právě lidi, kteří nás ponižují, a dát si je ze svého okolí pryč, není to lehké. Opravdu není. Já vím, vím, procházela jsem tím a procházím tím, určitě. Ale vždy zapamatujte si, že máte velkou hodnotu pro sebe. Velkou hodnotu pro ten svět okolní. A nenechejte se. Nenechejte se ponižovat. Vy jste tady proto a každý člověk je tady proto, aby žil šťastně. Je to práce sama na sobě, nebo sám na sobě. Je to právě to, o čem se hovoří, ten osobní rozvoj. A to je, že chci být sama sebou, mít svoji sílu, bránit si ji, jít si za svým štěstím, za svými cíly. Takže i když je to těžké, dokážete to, věřte tomu, dokážete to, ale je to kruček za kručkem. Buďte trpěliví, vždy si řekněte, ne, to, co mi říkáš, není pravda. Buď to řekněte nahlas, nebo můžete i potichu. A i přesto, když vás někdo zraní a je to třeba ten šéf, kterému si netroufnete něco říct, nebo je to otec, jo? Tam máme takový ten respekt, že jo? Z těch vyšších šarží. Jo? Tak běžte si sami, udělejte si čas pro sebe a zpracujte si to. Představte si znovu tu situaci, jo, a řekněte si pro sebe nebo nahlas, je to jedno, jak, řekněte si, že to není pravda. Jakoby nacvičte si to, co byste tomu člověku chtěli říct. No, můžete si to říct potichu opravdu, nebo je lepší teda nahlas, jo? Protože tím, že to vyjádříme přes tu pátou čakru, a tak jakoby je takový opravdu účinnější trénink. Jo? A třeba se stane to, že na podruhé prostě už tomu otci řeknete aspoň a dost. Jo? A můžete se opět stáhnout. Jakoby. Takže znovu běžte, kde budete sami, rozdýchejte si to a představte si tu situaci znovu a opět promluvte, co chcete říct. Je to takový malý trénink, ale velmi, velmi účinný. A chce to opravdu na tom pracovat. Ne jenom, že jsem zaslechla někde, ta ICAN, nebo někdo říkal nějaké informace. Je to opravdu ta práce sama na sobě. Proč? Protože to chci a chci být silný člověk. A nikdo jiný nemá právo mě ponižovat, nebo mi říkat něco, co se mě dotýká. A věřte tomu, když budete na tom pracovat krok za krokem, tak to bude lepší, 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 lepší a lepší. A nakonec potkáte nějakého hňupa s prominutím a ten vám něco provede a pak si řeknete, o jo, teď to je tvůj mindrák, já to takhle nemám. A budete úplně v klidu. Takže přeju vám šťastnou cestu.